něco mi žere. Ahoj všichni, já jsem Matěj, dneska jsem si vzal k sobě asistentku Elišku. Dneska se vám hlásíme ze Slavex Trails, protože bychom vám chtěli říct něco o základech ježdění na trailech, v bikeparcích a podobně. První dvě základní věci, které platí vždycky a všude, jsou přilba na hlavě, jakákoliv přilba, ale přilba na hlavě a kolo v pořádku, seřízené kolo, seřízené mrzdy, přehazovačka. Nemusí to být žádný drahý stroj za 100 000, ale kolo musí být pořád. Takže jak jsme si řekli, přilbu mějte vždycky na hlavě. Když zkoušíte něco i na blbém patníku, vždycky mějte přilbu. Jestli to bude integrálka, abyste si chránili zuby, protože zubař dneska stojí spoustu peněz, že? Nebo trailová přilba, je to celkem jedno. Na jednodušší věci na blbnutí samozřejmě stačí trailová přilba. A když už se pustíte do nějakých větších záležitostí, do větších dropů, skoků a podobně, a nejste si úplně jistí, tak je lepší samozřejmě integrálka, protože vám pomůže ochránit tu hlavu podstatně víc. Další důležitou, ale ne až tak podstatnou věcí jsou chrániče. Jo, pokud zkoušíte nějaké malé dropíky, blbnou na patníku, výjezdy, sjezdíky, schodu a podobně, není to potřeba, ale jak už se trošku vrhnete do větších rychlostí, nějaké větší dropíky, tak je dobré aspoň ta kolena mít na sobě. Kolena? Další věci jsou samozřejmě brýle. Pokud máte integrálku, tak většinou už do toho sedí pěkně tady ty downhillové brýle nebo sjezdové. Do některých ani klasické brýle nejdou zastrčit, do některých integrálek. A pokud jezdíte v trailové přilbě, tak samozřejmě většinou tam ty downhillové jdou napasovat. Tak to pěkně. A nebo stačí klasické sportovní brýle, nejčastěji se používají tady s tím rozjasňovacím sklem nebo kontrastním sklem, abyste pěkně viděli na detaily na trailu. Každé trailové centrum má svůj návštěvní řád. V podstatě je všude stejný nebo podobný. Základem je nechodit nebo nejezdit v protisměru. Jednosměrný provoz, to je jedna z nejdůležitějších věcí, prostě v trailu, když chci jít nahoru, tak musím jít bokem a sledovat, jestli někdo nejede z vrchu. Řekneme si něco málo k technice ježdění na trailech a jako první bod bychom si dali nějaký takovýto dropík, který samozřejmě ve městě můžete trénovat na kdejakém patníku nebo na nějakých schodech a podobně. Takže první co, pokud chceme něco takového to jenom přejet, tak vlastně stačí nám menší rychlost a vždycky toto přejíždíme v pedálech. Jo? Nesedíme v sedle, ale kousek před překážkou si stoupneme do pedálu a pěkně to rukama propružíme a nohama taky. Eliška nám to ukáže. Další možností, jak takovýto dropík nebo skočík sjet, je samozřejmě ho skočit. To už vyžaduje trošičku vyšší rychlost a přenesení těžiště trošku dozadu. Popotáhnout si to rukama trošku, to kolo, abyste vlastně nespadli dolů, protože když chcete skákat větší dropy, tak základ je ten vlastně dopadnout na obě kola. Nedopadat na předek vyloženě, nebo stavit to na koně na zadek, ale dopadnout pěkně na obě kola. A víc se rozjede. Teď jsem řekl asistence, ať si nechá sedlo nahoře a viděli jste, že jej to při tom skákání zavazelo. Jo, takže pokud nemáte teleskopku, tak si sedlo spustte kousek níž. Pokud máte teleskopku, tak samozřejmě si ho zasuňte dolů a na skákání je to daleko příjemnější. A další věcí, kterou by každý
lesní cyklista měl umět, je samozřejmě jízda po zadním. S tím samozřejmě můžete frajeřit i před holkama ve městě a podobně, nebo před spolužákama. Tak si ukážeme základy ježdění po zadním kole. Základem jízdy po zadním kole není zvednout to nějakým takovýmto trhnutím nahoru, protože to nic neuděláte, ale vlastně takto se nachystám dopředu a jdu celým těžištěm dozadu a takto k sobě přitáhnu to kolo. Takto. Že musím se u toho zaklonit. Nejenom takto škubnout, ale celý dozadu. A teďka nám to ukáže asistentka Eliška. Tak to nemá vypadat. My se to s Eliškou učíme tímto způsobem, že... že si dominantní nohu, nebo tu silnější, našlápnu a tady tím způsobem to kolo postavím. Jo, já mám našlapy, samozřejmě pokud si nejste jistí, tak nebo jezdíte v teniskách, tak samozřejmě v teniskách. Takže tady tímto způsobem se naučím to, že mám to těžiště, celé tělo hodit dozadu. Ukáželi. No a když to kolo už umím takto zvednout z místa, tak už to samozřejmě zkusím zajízdit. Takže menší rychlost, v klídku se ustálit a udělat ten samý pohyb, co jsme dělali na místě, tak ho udělat zajízdy a zkusit to prostě natáhnout. Samozřejmě lepší to možná přehnat ze začátku a zavčasu zhodit nohy na zem, abyste věděli, jak moc to dokážete zvednout. A potom samozřejmě musíte najít to místo, kde se vyvážíte, kdy nepadáte ani dopředu, ani dozadu a kdy to pěkně pojede potom zadním. To bylo málo. Takže jsem nachystaný. Viděli jste sami, že to není úplně tak jednoduchoučké, jo, že to opravdu chce vychytat tu techniku, to přenesení toho těžiště dozadu a vyvážení se nad tím zadním kolem. Žádný učený z kola nespad, teda z nebe nespad, takže zkoušejte, co máte čas, zkoušejte, ono to půjde. Další jízdní dovednosti jsou samozřejmě klopenky, ty se nachází úplně všude na každém trailu. V bikeparcích a všude je najdete, takže si řekneme něco o jízdě v klopence. Úplným základem jízdy v klopence je najíždět klopenku, řekněme, zvenku nebo z vrchu. Nenajíždět do ní ze spodu, ale z vrchu ve stabilizované poloze se zatíženým předním kolem, aby vám někde neustřelilo. Nemůžu sedět na tom, zatížit zadní kolo a přední nechat někde plavat, musím pěkně ve vyrovnané poloze najít si do té klopenky a najít si z vrchu, projet vrchem a ve výjezdu si jíždět dolů, aby jsme získali rychlost. To bylo špatné projetí klopenky, protože jste viděli, že když si ji najedu ze spodu a jedu nahoru, tak to tam musím zalomit, abych to vlastně zatočil. Jo? A přitom musím brzdit, ztrácím rychlost, může mi to ustřelit. Takže tak to ne. Takže takto by to mělo vypadat. Držet se vrchní hrany klopenky a na jejím konci sjíždět dolů, abychom získali rychlost, ale samozřejmě záleží to na tom, jak to dál pokračuje, jestli je za klopenkou nějaký skok nebo další klopenky a podobně. Takže tímto se loučíme ze Slavex Trails. Je to tady úžasné, kdo si chce zablobnout na půl dne, s dětskama zajezdit, určitě si sem přijeďte provětrat své fajdíky. Čus!